Dobrý den, i o prázdninách pro vás budeme připravovat magazíny z Hodonína. Branné závody bývaly kdysi běžnou součástí konce školního roku. V Hodoníně teď tento typ soutěže obnovili, a to v rámci sportovních her. Střelba ze vzduchovky, hasičský útok, otázky ze zdravovědy. Takové disciplíny čekaly na žáky hodonínských základních škol, kteří se zúčastnili dnes s integrovaným záchranným systémem. Připravila ho pro ně hodonínská společnost Teza, která spravuje městské sportoviště. Já jsem tady s tou myšlenkou už hrál celý rok, protože si myslím, že pro děti chybí takovýto závod obratnostní. Vlastně nahrazuje to, je to v rámci sportovních her a nahrazuje to běh olympijského dne, kdy si myslím, že tady tento závod je všestrannější, kdy ty děti vlastně plní celkem 7 disciplín, z toho jsou 2 vědomostní a 5 je dovednostních. Děti taky třeba jezdili na koloběžkách nebo absolvovali překážkovou dráhu. Takový branný závod se pro školy už dlouhá léta neuskutečnil. Teď se stal součástí sportovních her, které probíhaly v minulých 2 týdnech. Můžu mluvit za všechny, tak se nám závod líbil. Nejtěžší pro nás asi bylo hledání schovaných předmětů v pískovišti. Bylo to náročné, celkem únavné a překvapil nás hasičský běh. Společnost Teza spolupracovala při organizaci branného závodu se složkami integrovaného záchranného systému. Městští i státní policisté, zdravotníci a hasiči nejenže připravili jednotlivá stanoviště, ale navíc předvedli svou techniku a řadu atraktivních ukázek ze svého výcviku. Dva záchranáři ve spolupráci s tím lescem jej dají do nosítek, ukotví ho tam a provedou tu záchranu. Poslední technika, která byla prezentovaná i v rámci ukázky, byl automobilový žebřík s dostupnou výškou 40 metrů a s tím byla dělaná ukázka záchrany osoby v podvěsu z nepřístupného prostoru vlastně pomocí podvěsných nosítek, které doprovázel vlastně jakoby jeden z příslušníků. Dnes integrovaným záchranným systémem se zúčastnili 4 hodonínské základní školy. Soutěžící družstva byla rozdělena do kategorií podle věku od 4. do 9. tříd. Hodonín patřil tanečním vystoupením plným bohaté choreografie a krásných kostýmů. Zdejší soubor mažoretek uspořádal už po 8. přehlídku, které se letos zúčastnilo celkem 15 souborů. Styl, hudba a sportovní nadšení. V tomto duchu se nesl 8. ročník přehlídky mažoretek, který uspořádal v Hodoníně zdejší soubor. Vystoupení probíhala v průběhu celého odpoledne na pěší zóně. Je tady 52 vystoupení, asi 15 souborů dohromady. Je to trochu méně, ale já jsem hrozně ráda, že k nám přijeli. Program byl zahájen v 10:30 dopoledne řazením a defilé souborů na pěší zóně. Po slavnostním zahájení následovala vystoupení, která pokračovala do večerních hodin. Vyvrcholí to prakticky my s mažoretkou v Hodoníně tady ve 19 hodin, když to všechno ten maraton zvládneme, kde máme 12 členek, 12 kandidátek, z nich každá si odnese korunku šerpu, hodně dárků, hezkých zážitků a potom bude korunovat se prvních 3. Přehlídka se koná každý druhý rok již od roku 2004 z iniciativy hodonínského souboru mažoretek, který zde působí od roku 2002 a město úspěšně reprezentuje na mnohých domácích i zahraničních přehlídkách. Galerie Ve dne v noci nabízí na první prázdninový měsíc krajiny, které technikou linoritu vytvořila Hana Šuranská. Její práce vycházejí z cest jak kolem Baťova kanálu, tak po Španělsku, kde absolvovala pouť do Santiago de Compostela. Krajiny blízké i vzdálené vystavuje v galerii Ve dne v noci v Hodoníně Hana Šuranská. Učitelka zdejší střední průmyslové a umělecké školy vytvořila technikou linoritu 2 zcela odlišné série. Malé barevné linority ukazují krajinu, velké černobílé formáty se zaměřují na strukturu trav či kapradin. Tyhle motivy vycházejí od Baťova kanálu, tak proto jakoby blízká a tam ty krajiny vzadu, ty malé, tak to je spoutí do Santiago de Compostela, tak proto ta vzdálená. Technika, kterou na tvorbu nezvykle velkých linoritů použila, je opravdu hodně složitá. Začíná kresbou a pokračuje v počítači pomocí grafického programu. Pomocí těch bodů a na základě původní skici, která taky vznikla jakoby ručně, tak vlastně vznikají jednotlivé ty traviny a tam se velice dobře jako množí a kopíruje a vytváří ta kompozice. Vytištěný linorit z počítače pak ručně nanáší na lino. Ručně ho také tiskne prý pomocí lžíce.
Linorit patří k technikám, které rodačku z Huštěnovic zaujaly už při studiu na střední umělecko-průmyslové škole v Uherském Hradišti. Po něm pokračovala na fakultě umění v Ostravě a zároveň se přihlásila na Akademii výtvarných umění do Prahy, kterou dokončila v roce 2011. V současné době žije v Ratíškovicích a své schopnosti předává studentům hodonínské průmyslové a umělecké školy. Na její výstavu se v galerii Ve dne v noci můžete podívat do konce července. Děkuji vám za pozornost. Mějte krásný zbytek dne.